Vidíte, tady bylo konec, myslím, baráku. Tady vidíte ještě místo. Tady byl konec. Tady to šlo prudko dolů. Myslím, že toto bylo konec toho baráka. Toho. No, to byl nějaký kolb. Se jmenoval. Jak se druhým jménem jmenoval, ani nevím. Měli hodně syny, ale nevím, jak se druhým jménem jmenoval, ale říkali u kolbu, no tak jsme to věděli, že. A jako děcka jsme se ani tak jako nezajímali o to.